dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já pořád slyším o tom, že se musíme mediálně vzdělávat, že mediální vzdělanost našich občanů je nízká a tak dále. Já si teda myslím, že jedni z prvních, kdo mají velmi nízkou mediální vzdělanost, jsou často novináři a žurnalisté, ale to je jiná kapitola. Taky dovolte, abych vás malinko vzdělal. Pokud jste taková veřejná osoba, jako třeba já, to znamená, že děláte něco v televizi a někdo vás zná, tak když napíšete něco na kteroukoliv sociální síť, ale Facebook, Twitter, tak je dost pravděpodobný, že to otisknou noviny. Buď přímo, anebo na ten svůj web. A to můžete dát cokoliv. Napíšete, koupil jsem si kabát a oni napíšou, Kraus si zase kupuje kabát. Už tam je dezinterpretace, protože já jsem to tam dal poprvé a třeba je to můj první kabát v životě, ale oni ti chtějí dát, nebo Kraus má tolik, že si kupuje furt kabáty. To je jedno, tak já tam dám zprávu, někdo ji otiskne, otiskne, myslím to, že ji dá na svůj web nebo do novin. Na to někdo reaguje, právě napíše, Kraus pořád prudí se svýma historkama o kabátech. To někdo zase, když si přečte, tak to dá zpátky na Facebook sdílet k tými historce o tom, že jsem si koupil kabát. Takže to máte zatím 4 zprávy. Jedna byla ta ode mě, druhá byla od těch novin, v novinách na to někdo reagoval a čtvrtá je ta zpátky na Facebook. To máte 4. Všichni to nasdílej a máte půl světa zaprasený o mým kabátem. Může se zdát, že to je něco významného, že ten kabát je nějak důležitý, nebo že jde o nějaký, možná jenom nějakou metaforu, že něco s kabátem. A novináři to používají taky. K tomu to jsem si všiml teďko, že s tím vytvářejí tu falešnou zprávu. Třeba máte pohádku v televizi, vánoční, no tak to je vždycky událost, jaká je pohádka. A ono, ty noviny si vyberou, jaká ta pohádka je podle toho, jaký reakce vyberou z těch sociálních sítí. Takže napíšou, lidé jsou velmi rozčarovaní. Hanka z Litvínova, a teď ji cituju, Jarda z Kroměříže, taky strašný, Luděk z Bohumína. Ale když chcete, tak řeknete lidi nadšený. Alenka z Krče, nadšena. Takže tou citací vytvoříte iluzi té zprávy. Ale není to zpráva, je to jenom iluze. Když si k tomu dáte ještě, že se tady zaobírají zcela seriózně kvalitou pohádky, která se projeví tím, kolik lidí na to kouká, a jestli od toho odejdou, tak se to jistě projeví na sledovanosti. A druhá věc je pro občany, význam kvality vánoční pohádky je velmi sporadický, tak ale můžete mít dojem den po takovém odvysílání, že celý národ žije jenom tou pohádkou. Není to tak. To je moje první lekce, budu v nich pokračovat.